Čau, vesničky, já tady mého dalšího videa. Tentokrát tady máme další díl posilky a dneska vám ukážu, jak posilovat ruce. Bude to na hrazdě, nebo jak se tomu říká, prostě bylo to z chyby. Jdeme na to. Takhle, co dítíte? Musíte držet nohy u sebe, až to dám. Až to já zvládám. A jdeme na to. Takže to bude z dnešního videa vše. Já se s vámi o toto videa loučím a čau.